14 litrů pod kapotou a něco pro vaše fotoaparáty a videokamery. Jak jsme říkali, pojede se čtyřikrát tímto směrem a pak se směr otočí. A teďka jdeme do akce. A ještě jedna akce. A málo. Ano, nakrme to Seriová Tatra v tomto provedení, která se dělala jako by sklápečka pracovní stavu do lomu, vážila zhruba 12,5 až 13 tun tohle provedení. Tento auták váží 6,5 tuny. Takže uvidíme, jak se zoupne na přední nápravě a hezky! Nejde na přední nápravě, opět dvě nápravy máme do vzduchu. A dáme ještě jedno kolečko pro vás, pro diváky. Tak to bylo poslední kolečko pro vás, pro diváky. Jsme si tady pěkně na 4 kolech, to ještě ne. Hezky! A jak by se výjímala Tatra Dakar, Bomber Dakar týmu třeba na boku? Co diváci? Hezky, to je pěkná situace. Podpořme je! Oni budou vyčovat doprava, ale nevadí! Jedne! A teď pozor! Na brzdy! Ale jo, já to chápu. Ten auták má 70% váhy na přední nápravě. Motor je tam neuvěřitelný. Výkonově mezi všechny hranice. Hezky. No, tak ať se domluvíme, kdo z vás bude chtít z vaší Fábí, nebo Oktávy, nebo Felicí, že bychom se to vyzkoušeli. Ne. A teďka pojďme! To bylo podle mě slabé. Chtělo by to trošku šlapat na plyn. Diferenciál. Tak se zkusíme domluvit, kolik vlastně ten douťák při této demonstrační jízdě spálil nafty. Já si myslím, že kolem možná 15-17 litrů. Ale pojďme! Už to není to, co to bývávalo. Chtěli jste být blízko, No, máte to z první roky. Připomínám, že to je koncepce, to znamená centrální roura, nezávislé zavěšení každého kola. Ten auták, kdyby šel napředu dolů, tak se rozčápne jako Ty brďo! To opravdu